Zdravím přátelé, tak jako mnozí z vás jsem i já řešil poslední dobu od minulý týdne si můžu ke včelám, protože mám stanoviště a to velké, které mám mimo svůj kraj a to na Vysočině. Jedno mám v Brně, druhé mám na Vysočině, v Brně mám teda dvě, ale každopádně potřeboval jsem na tu Vysočinu, že jo, blíží se jaro, neudělal jsem tam všechny prohlídky, do teďka je teda nemám a ani jsem nepřikrmil tam, kde jsem chtěl. Takže jsem hledal. A našel jsem, že vyjet můžu, že můžu mít výjimku na cestu mimo kraj a taky jsem mu v sobotu využil a opravdu to lze. Když jsem si stáhl dva formuláře, Oba dva jsem měl u sebe vyplněný. Tady ten doklad podle bodu 4 usnesení vlády číslo 216 z dne 26. 2021, kde jsem teda vyplnil, že jde o zajištění péče o zvířata. Že včela je hospodářské zvíře. A druhé čestné prohlášení, kde jsem všecko vyplnil, do důvodu jsem uvedl, že potřebuji na stanoviští číslo, to jsem tam napsal, zajistit nezbytnou péči o zvířata, o včely. A napsal jsem teda do závorky při krmení a jarní prohlídky. Později jsem našel i v mailu, že nám to i trošku vysvětlila naše organizace, kde předseda rozeslal všem odkaz na stránky Českého svazu včelařů, kde uvádějí i podrobný popis, že to můžeme podle části 2, odstavce 2. A, a tuto výjimku můžeme využít, jsou tady i odkazy na ty dva formuláře, které tady ukazuju. Já jsem teda u sebe měl ještě jeden formulář, který policisty zajímal a to byl formulář o o tom, že mám evidované stanoviště. To znamená to, co jsem odesílal v září roku 20, jako stanoviště čísla potvrzoval, tak to jsem si vytiskl a to jsem měl u sebe kopii toho. To je opravdu zajímalo, dívali se na to. Zastavili mě dvakrát, kdy poprvé, když mě zastavili po cestě na Vysočinu, tak si vzali občanky, čárkový kód si tam pípli asi, co jsem viděl v nějaké takové, něčem podobném tabletu, zkontrolovali nás a pustili. Jel jsem s manželkou, která měla taky tyhle ty dva formuláře a jako důvod uváděla, že je pomocník svého manžela u včelaření, což je pravda, opravdu mi pomáhá, když je člověk oblečený v tom obleku, tak potřebuje někoho, kdo mu občas něco podá, aby se to musel vyslíkat, kdo mu pomůže s těžkým nástavkem a podobně, čili opravdu tohle to je pravda a není to žádná léž, to víme všichni, kdo včelaříme. No, co se týká policistů, chovali se velice vstřícně, opravdu nebyl vůbec žádný problém. Asi jsem nebyl první včelář, který takhle překročil hranice kraje a okresu, opravdu nebo jel z města do města. Bylo to bez problémů, obě dvě hlídky, co nás zastavili a fungovalo to tak, jak to fungovat má, jak celský rozum říká, že by mělo být teda nikde přesně uvedení nejsme. V nějakých výjimkách je tady opravdu všude v těch výjimkách je uvedeno, že jde o nezbytnou cestu za účelem zajištění péče o zvířata. Včela hospodářské zvíře je, čili máte-li včely v jiném kraji, vyplňte si ty čestné prohlášení a v klidu za nima cestujte, tak ať zjistíte všechno, co zjistit máte, to znamená, jestli včely mají dostatek teď na jaře krmiva, ať jsem zásob, aby vám nepadly, Protože jaro to je to nejdůležitější u včel a je to to nejtěžší období, ten přechod ze zimy do jara. Jak nebudou mi zásoby, tak samozřejmě jste bez včel a nebyli byste první ani poslední. Tadle výjimka nám ty cesty umožňuje, čili potvrzují to. Já jsem, policisté jsou opravdu rozumní, jsou vstřícní a chovají se dle selského rozumu.